Bára Hamanová šla pro své pohádkové téma k poetickým mrňouskům. Ale ani zde nelze vyloučit hrozbu určitých komplikací. Vlasy kulmou. Z takové představy se mnoha ženám ježí vlasy na hlavě. Bářina skladba je jediná zpívaná. Pro text šla ke klasikům Suchému se Šlitrem a ve své původní verzi si píseň i sama zaspívala. Oh, this is so long,